Já bych chtěl touto cestou samozřejmě poděkovat všem návštěvníkům za to, že se, ač dneska nemáme pěkné příznivé počasí, přišli podívat na pardubické letiště a přišli podpořit nejen armádu České republiky a naše vzdušné síly, ale samozřejmě všechny složky integrovaného záchranného systému, vězeňskou službu, hasiče, policii a zejména všechny aviatiky, protože letošní aviatická pouť je o to unikátnější, že má podporu a záštitu prezidenta České republiky, pana Petra Pavla a paní ministryně Jany Černochové. A o to více jsme rádi, že tolik lidí a zejména mladých lidí přišlo a přišlo nás podpořit. Pro mnoho lidí bude zajímavý nejen doprovodný program, ale zejména letové a statické ukázky, ať již civilních anebo vojenských provozovatelů. A pokud bych měl vyzvednout ukázky právě těch vojenských, tak hned na začátek, když se vybralo počasí, jsme měli možnost shlédnout průlet letounu JAS-39 Gripen z Čáslavské základny, potom průlet letounu C-295 Casa Zegbel. No a samozřejmě po celý dnešní den budeme moct shledat a sledovat v podstatě vojenskou techniku, ať už to budou vrtulníky V3 a Sokol, ať to budou další průlety letounu JAS-39 Gripen, anebo další techniky vzdušných sil, všech útvarů vzdušných sil. A jsem moc rád, že můžeme prezentovat i naše schopnosti jak strakonických, tak dalších útvarů, které pod vzdušné síly patří.